Zatím to je moje nejhorší jídlo, co jsem jedla. Já ukážu, jak je šťastná. Ahoj. Promiň. Dejte do komentářů, ahoj bení. Ještě než začne tohle videjko, mám pro tebe největší bombu a to je to, že už konečně vyšel náš next level merch, takže navštiv stránku Go Merch a podívej se na ty líbový kousky, které jsou tam nachystaný právě pro tebe a pokud se ti něco líbí, tak šup to do košíku. A teď už jdeme na videjko. No, ještě něco vyberem, ještě tam toho je málo. Co vyberem? Máme si všechno za sýrem máme, tak si vezmeme třeba sýra česnek, počkej, mám všechno za sýrem, tak vezmeme třeba toto. Jo, myslím, že jako dobrý. Takže v tomto jsou moje dva dny jídla, fakt jakože topík, teď tady nasedneme do svého auta, značku vám neukážu, haha, tady to hodí do auta a jdem žrát. Dámy a pánové, to prvé nelekněte se toho, co mám na hlavě, nebo prostě jsem si teďka umila hlavu. A za druhé, vítám vás zpátky na mém kanále. A za třetí, je to tady. To, o co jste si psali skoro pod každým videem, je tady. A to je videjko ze série 24 nebo 48 hodin zkouším jíst nějaký jídlo. A dnes jsem si vymyslela fakt jakože něco, co nebude dobrý. Co nebude dobrý a to je prostě jídlo z pytlíku, takže opět něco instantního. A dám se to na dva dny, aby jsme nebyli úplně jakože poserové, chápeme se. Takže mám tady toho jako dost. Koukej, jo. Jako... mám tady například karbonáry za 8 korun. Pak tady mám nějakou houbovou omáčku. Pak tady mám nějaký perkel prostě i s těstovinama. Pak tady mám tunu vole sladkýho na snídaně. A dokonce tu mám i polívku do hrnečku. Takže já si myslím, toto je moje strava na dva dny. A myslím, že je na co se těšit každopádně. Aby si mě podpořil, koukni na první odkaz v popisku videa, protože je to nejdůležitější merch na světě. A určitě mě zanech like a odběr, protože mi to pomůže. A je to zadarmo, takže why not? A my se jdeme vrhnout na snídaní. Na první snídaní a já rozmýšlím, že si dám ovesnou kaši, jo, to je jasný. Mám tady dokonce nějaký tři. Mám tady tři, nějaký levný, nějaký dobrý, takže tohle je ta nejlevnější kaše, tu bych si jako nechala na závěr. A mám tady ovesnou kaši vanilku a rýžovou kaši jablko z kořice, což mi zní víc jako dobře tohle. Takže let's go snídaně! Tak já jsem v kuchyni a upřímně jsem si teď uvědomila, že rýžovou kaši jsem ještě nikdy neměla. Já jsem vždycky takovou tu ovesnou, takže jsem zvědala, jestli to bude dobrý. Každopádně obsah sáčku sypte do misky a zalijte 150 horké vody. Důkladně smíchejte. Kaši nechejte odtát za průměrného v troubě. Dobré, takže dám to tam vysypat. Jako nevoní to špatně. Mám tady takovou super misku. Už úplně vidím, že se to doladím prostě s kořicí a javorovým syrupem, na to jsem strašně těším. Teď jsem vařit 150 ml, vůbec nevím, kolik to je, takže to dám tak ještě od boka, pokud ukážu, co z toho vznikne. No, nevypadá to, že úplně lahodně, každopádně přijdu sem za těch 10 minut a uvidíme, co to udělá. Takže po 10 minutách to vypadá nějak takto. Já to jdu zkusit dozdobit javorovým syrupem a s kořicí. Takže let's go. Tak. Podle mě javorový syrup buď miluješ, anebo nesnášíš, takže tak. Takže moje první snídaně z pytlíku vypadá nějako takto, doladila jsem si to. A teď si to jdu k Netflixu ochutnat, takže pojďte se mnou kouknout na nějaký seriál a ochutnat první snídaně. Tak já jsem se přesunula do studia a jdem ochutnat tu kaši. Rýžovou jsem fakt nikdy neměla. Takže se toho upřímně bojím, ale voní to fakt jakože hezky, takže jdem to prostě ochutná, nevedem se toho bát. Chutná to jak hodně rozvařený rýžový nákyp, každopádně to není úplně bad, takže asi to sním. Asi to sním a je to 6 z 10 první snídaně. Jdem papat. Tak jo. Je o pár hodin později, já jsem to teda upřímně celý prospala, takže ale je čas na oběd a zvolila jsem si toto, tyhle ty karbonáry, které jsou 8 korun v obchodě, takže tak, ale protože jsem idiot a nečtu si návody, tak jsem nevěděla, že si mám koupit šunku, takže jsem vzala prostě štangli salámu a nakrájela to takto na kostičky, ale co jsem doma našla, je pravý parmezán, takže
věřím, že to dolepším a jdem to zkusit vytvořit. Už mám špagety hotový, takže let's go! Nevypadá to, že úplně vábně, každopádně věřím, že to bude dobrý a ozvu se vám za vteřinku. Takže, osmažený by to bylo a teď ta nechutná část, přidáme prostě mlíko. Prostě na random tam přidám mlíko. Nějak takhle, to je určitě ono. Tak, tam nasypu obsah tohoto sáčku, co chce za 8 korun. Ne, že by to vonilo nějak extravagantně. Tak jo, mám to vařit 2 minuty, takže 2 minuty. Tak, jsem tady o 3 minuty později, takhle vypadá jako nějaký výsledek. Není to, že úplně jako lahoda na oko, ale nevoní to špatně. Takže teď teda na talíř a nějak to specificky dozdobíme, aby to vypadalo jako profesionální jídlo a pojďme se, jak to dopadne. Tak jo, tohle je můj oběd, jdu tu spapat a pak vám řeknu recenze zatím. Ukaž nejdřív svůj obličej, jak vypadá, že jsi šťastná. Já ukážu, jak je šťastná. Ne zblízka. Ahoj. Promiň. Ahoj. Pejtek. Dejte do komentářů, ahoj bení. Takže klasicky já jim u počítače, takže let's go to okoštovat a pak to spolu snad sníme. Já nevím, I don't know. No, až mě to překvapilo, že je to dobrý za 8 korun, no tak ten salám tam dává prostě, ježiš, ale fakt je to dobrý, 8 10, 8 korun to stalo, co si přát, přidáš mlíko, no to jo. No nic, jdem to zredukovat a jdem popat. Takže zvolila jsem tuhle tu nejlevnější kaši, co jsem tady měla, tuhle tu od Kauflandu čokoládovou. Není to nic moc, já vím, ale zkusím to doladit trošku javorovým syrupem a skořicí a uvidíme, jak to dopadne. Takže let's go to zkusit. Tak jo, omlouvám se, že jsem nemohla minulý závěr mluvit, ale bylo v kuchyni hodně lidí a já už jsem se chtěla jít najíst, takže mám tady druhou ovesnou kaši, která je ta nejlevnější. Je čokoládová, takže se bojím, že mi úplně nebude chutnat. Každopádně jsem to chtěla zkusit. Tuhle jsem tam skořici. A uvidíme, každopádně nevypadá to, že úplně vábně. A jdem to zkusit. Musím říct, že ta první byla lepší. Tahle to není, že úplně geniální. Zatím to je moje nejhorší jídlo, co jsem jedla. Ale mám hlad, takže ho sním. Čeká jich 5 bodů z 10. Zítra se mám ve 4, takže snídaní asi nebude. Takže začneme asi obědem, pak si dám nějakou sváčů a tak dále. Uvidíme, jak to bude. Každopádně zatím dobrý, nemám se stěžovat, hlad nemám. Pokračujeme. Zdravíčko, je tady další den a další doba na oběd. Vyvolila jsem toto kuřecí perkelt. Vůbec nevím, co to je, nikdy jsem to nejedla, ale je to asi dobrý. Potřebuju k tomu jenom vodu a to je vše. Takže doufám, že to bude dobrý. Uvidíme. Potřebuju k tomu jenom vodu a hotovo. Takže let's go. Mám to nasypat do studené vody. A přivít tvar. Nevím, to je úplně jako perfektně, ale uvidíme. Uvidíme, dáme čáry Mary. Nevypadá to, že úplně vábně a vůbec se mi do toho nechce upřímně. Jako, No nic, jdem to chutnat. Tak jo, jsem tady. Mám to nabraný. Let's go, upřímně se mi do toho nechce, nevypadá to, že úplně chápeš. Mega divný. Bych do toho třeba přidala to smetanu, nebo něco takhle, to mega divný a vůbec mi to nechutná. No tak 3 z 10, tohle je fakt jako zatím nejhorší jídlo, co jsem měla. A mrzí mě to, že je to zrovna v oběd, protože mám hlad, takže se nepodívat, co tam máme dobrý na sváčů. Na sváčů jsem vybrala tuhle to srandu, na kterou jsem se koukala už strašně, strašně dlouho a říkala jsem si, wow, to by mohlo být dobrý, ujím k tomu obrázku, že jo, samozřejmě. Takže tohle si zkusím udělat na sváčů, je to z pytlíku. Potřebujeme tomu jenom smetanu, takže jdem to zkusit udělat a uvidíme, jak to dopadne. Doufám, že to bude dobrá sváča, doufám, že bude lepší než oběd. Let's go.
Takže toho celý rozmícháme v mlíku. Tak, smetanu mám na plotně, takže uvidím, co to udělá. Pořádně to rozmíchám. A smetanu přivedu k varu, takže zase opět střih a uvidíme, co bude dál. Takže oběhla asi hodinka, mám to tady, je to stuhlý. Nikdy jsem to neměla a vždycky jsem to chtěla zkusit, podle obrázku to bylo fakt hezký. Hodně to celkem hezky, každopádně je to trošku teplý, takže nevím, vlastně na mě stojí bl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 
OK. Píčou, že tam má být pravá vanilka, hej? No, je to takový málo sladký, ale přitom je to fakt jako dobrý. Každopádně je to ještě trochu tekutý, takže ty ostatní tři nechám ještě strvrdnout, ale tohle je mega dobrý. Vlastně potřebuješ mlíko, smetanu, takže v pohodě. Za mě to mega dobrý, je to pro mě lepší než pudding. Pudding mi třeba absolutně nechutná, takže tak. 8/10. Tohle z 8/10 jsem mega spokojená. Ještě nás čeká večeře, takže uvidíme, co vymyslíme zatím. Čus. Krvičko, pánové, už je večer, teda čas na večeři, takže jsem zkusila toto. Každopádně, co říkáte na můj super župánek, perfektní, že? Zkusila jsem toto, opět jsem se nepřečetla, že to mám přidat houby, takže to máme bez hub. A je to vlastně nějaká máčka, takže vařím těstoviny, napnu tu máčku a uvidíme, jak to dopadne. Takže let's go se podívat, smrdí to teda jak les, uvidíme, co z toho vyjde. Let's go! A ještě jsem úplně zapomněla tady ty polívky, co mám, takže si udělám ještě k večeři tuhle super polívečku, která je, vím, že dobrá, tahle mi fakt chutná, takže let's go ještě polívečku. Výživová hodnota. Myslím, že se mi z toho povedla udělat polívka, ale už toho se nejde zachránit. Asi budu jenom polívečku, no, na večeře, ale to nevadí. Takže klasický u počítače, co máčky, byla polívka a nebylo to dobrý, takže jsem zůstala tady u rajťátkové polívky. Vím, že je dobrá, tahle je chutná, takže nic špatného. Každopádně výživový hodnoty jako úplně na nule, takže takhle by se asi nedalo žít úplně dlouho. Je to hodnotné jídlo, tohle je katastrofa, jsem ráda, že to mám za sebou a že už to nemusím opakovat. A pokud byste chtěli další takovýhle videjka, tak určitě napiš dolů do komentáře, co tebe napadá, co bych mohla zkusit na další 24 hodin. A jo, já si beru polívku verke k RPčku, kurňa, co je. Děkuju, Matěj, že se na tohle videjku podíval, děkuju všem členům. A ty se mi krásně skvěl vlastně a uvidíme se snad u dalšího videjka. Zatím čau.